Ahoj děti, podíváme se na stranu 3, je nadepsaná pamětné sčítání a odčítání. Než se pustíme do cvičení prvního, podíváme se na žlutý rámeček a připomeneme si, jak se u sčítání a odčítání jednotlivá čísla jmenují. Takže sčítání sčítanec plus sčítanec rovná se výsledek, nazýváme součet. U odčítání menšenec minus menšitel rovná se výsledek, nazýváme rozdíl. Takže sčítanec, sčítanec, součet, menšenec, menšitel, rozdíl. A jdeme na první cvičení a jdeme hnedka počítat. 42 plus 4, to si myslím, že je lehké, ale můžeme si připomenout příklad z první třídy 2 plus 4 rovná se 6, takže 42 plus 4 rovná se 46. 42 plus 8, 2 plus 8 rovná se 10, takže nám vznikne desítka, která následuje po 42. Takže 42 plus 8 rovná se, ano, správně, 50. 42 plus 9. Aha, takže tady si můžu zase pomoci. 2 plus 9 rovná se 11. Takže tuhle tu desítku ještě o jednu překročím. 42 plus 9 rovná se 51. Tak, něco na odčítání. 78 minus 5, takže 8 minus 5 rovná se 3, takže 78 minus 5 rovná se 73. 78 minus 8, 8 minus 8 rovná se 0, dostaneme se přesně na desítku. 78 minus 8 rovná se 70. A pozor, tady budeme bourat desítky, protože. 78 minus 9. Tady si můžeme pomoci příkladem. 18 minus 9 rovná se 9, takže 70 rozbourám, dostanu se do té desítky. Předtím rovná se 69. 78 minus 9 rovná se 69. Tak a přičítáme dvojciferná čísla, čili k číslu přičteme nejdříve desítky a potom jednotky. 53.

Takže 53 plus 30 máme tady stále, 83 plus 9. 3 plus 9 rovná se 12, takže 92. A ještě jeden sloupeček si ukážeme na odčítání. Takže stejně od čísla nejdříve odečteme desítky a potom ještě jednotky. 94 minus 50 rovná se 44 a ještě minus ty dvě, 42. 94 minus 54, minus 50, 44 a minus 4 jsme přesně na té desítce 40. Tak, 94 minus 58. A pozor, 94 minus 50 jsme na 44, ale ještě bez 8. Takže si pomůžeme třeba rozkladem. Bez 4 jsem na 40 a ještě bez 4 už jsem vlezl do té předchozí desítky. 36. Takže jsme si ukázali hodně příkladů a teďka si vemte papír. Na chvíli si vypněte video, vypočítejte ty příklady, až to budete mít vypočítané, tak, já, tak si to znova puste a já vám ukážu výsledky. Takže vypínáme a počítáte teď. Kdo si zapnul video, tak mu ukážu výsledky. Podíváme se, já si to tady ještě trošku takhle progumuju. Jestli jsme se ani my nespletli. Tak, řešení. Tady to máme dobře, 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 dobře. A tohle už kontrolujete vy. No, a máte to v pořádku? No, tak fajn. Takže jsme si zopakovali pamětné sčítání a odčítání.